Co píče, tak mi malý penis. Jo, Kámo, no. My jsme s kým nějaký předmět. A No. tam byla, že něco ti, někdo ti pošle, nějaký amatérský záběr, jak Mexičan, na jípili děti s učitelkou. A já jsem řekl, že představ se si, kdyby to byla skupina cigánů. To je rasismus ve videu, dobrý. Cože? A ty lidi, co tam utíkají, no. Jsou cigáni a není tam kázaný, že nahání auto. A oni přitom neví, že běží do ohně. Jo. Protože to je ta skupinka těch dětí i s tou učitelkou. Co to je? Ty vole. Siege tank. To je zajímavé. Hraj Nord Party, co mám udělat? Ty vole, mě to nechce číst. Nej, to je co jako... A musíš na to kliknout. Já mám siege, ty vole. Jaký? Já hej, mám nej, siege. Oši, není to něco jako ten. U té epa, ty jste z té Ellie. Počkej, mám se asi mezi budy zabíjet, že jo? Něco takovýho, Ather Party, něco podobného asi. Taky připadá. A co tady mám dělat s tím siege? Mám vás zabít? Nějaké... Ale mám banány, vole. A je po mně. On musí ukrást banány a odníst je na to místo, že jo? Ode všeho. Kde začínáš? Jsi pěl za tyku! No, to on to asi vyhraje, ten titán, něco. To už nedoženete. Oh, mám banány, to je. Právě, o to tam jdeš, jo? Banány, to si děláš. Vzít banán a odníst ho do toho. To si děláš, koze. Aha! Ty vole. Takhle to je. A každá ta je jiná soutěž. No. Aha. Jo, tady to vidíte, přečtěte si to. Čím to je? Vůbec nevím. Já něco? Počkej. Aha, asi jakoby, aby jsme katapultovali. Jo, holky, ty katapultoval jsem jednou z vás. To já. Mám to jivno. To je koko. To jivně čuje jak, vole. To je vůl. Tak co, ve třech to taky dáme, vej. Aspoň to ukážem. Počkej, si musím dát ty zkratky. VVE. VE. Ne, ty jsi zabil těch chcípáků. Tak jo. Entarot kabum. To si pak zahrajeme, až nás bude třeba víc. Ní do píči, vole. Tak to bude do nekonečna tohle, ty vole. Ská. Ale vole, přihazovaná, co? Vole, neser. Počí, tady mám do nekonečna. Ty vole, dobře. Ty vole, dobře. Aha, kdo je tvoje máma? A to ty vítězí. To ovládáš nějak, co dáme, nebo já? Ne, to je random. To jde postupně, ale. Zelo. Co mám, ty nevím, co máme dělat. Jo no. Aha. Co máme dělat? Máme něco psát, ale nevím co. Co asi řekne, ne? Cože? Aha. Aha, co se měl psát? Co píči, nepište to, nepište to! A co nám máš psát? Já jsem psal student dead, co psal vlevo. A já jsem se sám zabil. Zkus se napsat Phoenix. Jak tě napadlo? Vidíš, jak jsem šikovnej, vole. Ty vole! Já jsem psal student dead, abych se vzdal, ty vole, jsem píča. Aha, to je taky zajímavý. Cože? Aha. Je takhle.
To už já nevím, jakou zkratkou to je. Veď, tě, jak střílíš, ty jo. Jaká je to zkratka? Jana. Jak potřeboval tu zkratku, ty vole? Jo, no. Já to dělám takhle. Se jí schovám do rohu, vole. Nikla, tam, tam běhá. Ne, dej to dolů, Adame, dej to dolů, bacha. Niku, Niku. Spolu přežijeme, ti to. Je po mně! Jo, je to tam. Ty vole, co žije, vy se takhle kempíte, jo. No, to si děláš zřík. Chcípáci, vole. Kurva. Budeš je tam čím dál víc. Ty mě, a to mě seru, že tam nemají tu zkratku, ale. Jo. Jak to dáváš, to tím tu? Prej rotate shield kvěčko a vůbec to nešlo. Jo. Je to jde? A kurva. Jo. Aha. Vůbec jak je důvod, nevykry, vole. Ajajajajaj, to nejhorší. A z těch, co to je po třetí životě je nejlepší, co? Mě něco se šítat. A máme jenom jeden začát. Už vím, co asi. Aha. Máme přežít. Aha, škápu, no. Ojojoj, ojojoj. A dáme pojď sem. Sakra, tyvo, to je jak nějakej... Nějaký bloudění, vole. Já jsem dole. Nějaký. Jo, tak tohle to tam je rám. Načistí po mně nic nešlo. Tak, co pak je tohle? Aha. Kurva, kurva. Já jsem nepochopil vůbec. Už to chápu. Musí zpomalovat toho soupeře vždycky. Je, já do toho vlez, ty vole, nechtěně! Já jsi prdel! Tak to bylo trošku... Co mám ještě dělat? Jo, nesmíme se držet na creepu, že jo? Jo, že ty creepy běhají rychle na tom. Sakra, ten s tím pak něco stojí, co životy? Just relax. Ne, no to ne po mně. Nepovídej. No já. Já žiju, já žiju. To vám se žije, vole, když jdou všichni po mně. Ne, jo. Jo, no, když vy se krajete, vy kokoti. Oh. Aha. To bylo trošku divný tohle. Cože? To bylo trošku divný, ty jo, prostě všichni žijem najednou, ty jo. Převinr. Cože? Jaký skrytý nebezpečí nějaký. Co to je, ty? Jak plejsnu minu. A už chápu. Co? Já nevím, jak pěk. To mě tady honí nějaký sráč. To ti poslal zotík. Mě taky, svině.
Já si přestoupil na svůj minu. Ty vole! Jsem ti šlápnul na minu. Jo. Ale on si tady rysuješ, jo? Jasně ti dole. Myslíš, že se dostal na druhou stranu, ne? Aha, mě byl ta Ank, vole. Ty takhle na druhou stranu se musíš dostat. A jo, ještě mi. Dobrý, no tak to bylo rychlý. Mě tady jsou miny, který tady nedal nikdo z nás, jo. Aha, tak já jsem se fajno vybagnul. Já? Podívejte se na náš spawn. Vidím, no. Já jsem tam. Jako mě zajímá, jak se odsud dostat. Takhle? Aha. Tak co bude teď? Vy jste to nepochopil, Joši? Ne. Ten ananas jste měl jsem... házet po někde. Já jsem to pochopil, jak měli házet, ale kam jsme to měli házet, to jsem nepochopil. Poleáčí. Aha. Já jsem se chtěl napít, vole. A chcípnul jsem rychlej, než bych čekal. Co tady dám s tím ghostem, vole? A nevím, bo. Mě to přitahuje. You're on. Okay. Ne. Yes, sir. Will do. Copy that. Roger. Ty vole, já jsem chcípnul ve svým vlastním vortexu, ty vole. Jo, já taky, vole, ty. Ty vole. To není možný. Co je tady to sám? Já bych dal ještě jednou ten poké, ten mě bavil hodně. Jo, to mě byli špatný. Kveve. Aha. Kurva, jo. A čím je tam to ovoce? Hell yeah. Sweet. Ty jsi po mně vystřelil jablko? Jo. Zíď do píči, já nemám volat. Jsi na toho zutíku. Ne! To byli spíš ty, tak já trefí tím jablkem, že jo? Na jese, vole. Aha. Tak mám se dostat na druhou stranu, že jo? Zajímavá hra tohle. No to jo, musí se dostat na druhou stranu. Ček jo, něco jako ta EPT. To mě trošku smažili. Dík, ty vole, dík, to je píča. Kurva ne, víc jsem byl zakopaný, ty jo. Už tam budu. Ne, do píči. Stává mi no, ty vole. No a spodej si taková lama jako si rychle, hele. Jo, no. Jsem nejlepší, to víš. Sedí prej Cirkr, no jo, aby se neposrali. Co nám Round 12, Lurkr.
Rally Extreme, což je. Tam se, že už je konec. Jo, to už bylo tamto. Ten lurker. Jo, tak nebylo to špatný, to že zase někdy dáme. A co, Aniko? Tak se mějte.